teďka tak se stane něco, co bych neřekl, že se vůbec může stát a něco, co nikdo čekat prostě nebude. Jo, tak teď to jsem nečekal ani já. Výzva do Claše. Je tady jeden týpek s jménem Real Cody. Největší sračka na celém světě, která se přiživuje na ostatních, ale on ne, že by ponižoval ostatní skrz něco, za co ty ostatní jako můžou, ale on si vymyslí takový pohádky, který dá do té reality ty lidi, kteří ho sledujou, kteří ho mají vlastně jako rádi, přitom ho nemá rád vůbec nikdo, jenom prostě dementi, že jestli ho sleduješ, jestli ho máš rád, tak seš gratuluju, seš dement. Týpek o mě říká, že nic neumím, že jsem skebr, vole, že si čítuju followery, vole, že nemám nic. A říká to týpek, který umí jenom CTRL-V na cizí příspěvek, dá si to za svůj profil, k tomu dá popisek úplně, vole, totální sračka, prostě popisek, to je vlastně všechno. Týpek se mi začal navážet do mě, do mý holky, plus ještě k tomu dělá to, co dělá a je to takový člověk, jaký je. A já tady ty lidi nemůžu vystát, ještě k tomu, pičo, ještě k tomu do toho tahá někoho blízkýho. Já jsem byl jeden z nejnudnějších lidí v Clashi. Už jenom kvůli tomu, že jsem nedostal takovýho soupeře, u kterého bych si řekl, jo ty vole, tak toho chci vytrestat, na tom se, vole, vyřádím, do toho prostě jdu a to vytrestám takovým způsobem, že normálně ho tam opíchám do prdele s pudrem na tvrdo. Přesně tady to si u soupeře musím říct. U tebe jsem si to řekl. Řekl jsem si, že dokud nebude nějaký osobní konflikt s někým takovým, jako seš ty, tak do té klece nejdu. Teďka se to stalo. A věř mi, že z tady toho zápasu udělám takovou show, vole. Tě skemnu ještě o tvoji výplatu z Clashe, abych byl teda údajně, jak ty říkáš, skemr. A tady to prostě padne. Já když něco chci, tak to prostě